Vítejte, nugeťáci, u našeho prvního videa. Dneska natočíme Minecraft, Cubecraft, zahrajeme si hru Pillager of Fortune. Je to strategická hra, ve které je vaším úkolem přežít a zabít nebo zhodit všechny hráče dolů, abyste by zůstali jenom vy. Je to docela těžká hra, záleží, jaký jsou tady hráči. A sbírají se tady body a pomu se vylepšuje. První je stone, pom je gold a tak dále a tak dále. A tady musíte se prostě vystavět co nejvýš, ale zrovna tady mi to nepůjde, protože na mě útočí dva. Což se bojím, že rychle skončí. Dobrý, oba dva spadly jak nešikové. To jsou fakt nešikové. Ani ne za 15 minut, ani ne za minutu tady umřeli skoro všichni hráči. Všichni poskákali dolů. No, to bude docela blbý. A magma cube. Ojojoj, běž do. Jo, tady je moje taktika je vystavět se co nejvýš a pom ty hráče zhazovat, čekat, až přijdou a pom na ně zaútočit. Ajajaj, tady někdo spawnul. Převážně video budeme točit ve dvou. Videa budeme převážně točit ve dvou. Já to taky slyším. Pokud chcete, tak budeme natáčet Fortnite i Minecraft a další věci. Ano. Jestli byste chtěli a jestli se vám video bude líbit, tak nezapomeňte zanechat like a odběr se zvonečkem. A jestli byste chtěli pokračování, tak napište do komentáře. A jestli byste chtěli i jinší videa, třeba ohledně Fortniteu nebo něco tak, Roblox a tak dále, tak napište do komentáře. A můžeme točit i hororovky nebo něco takového. Hele, ještě jeden hráč je, což vypadá, že za chvíli umře. Takže asi první hra a první výhra. To by bylo hezký. Možná? Jo, to bude výhra. Když si na to tak koukám. No, doufejme. Nechci nic zakřiknout. Ale jo. Můžeme se koukat, tak pěkně utíká sprinty. Počkej, borec, počkej. Hoň ti Ravager, divokej. Jo, ale je docela dobrý. Já bych to možná vzdal už. Jsou tady některé i moldované věci. Můžeme spolu zahrát i jinčí, je tady i Pillager of Fortune, což hraju teď, anebo Lucky Bloky, PvPčko a prostě parkour a tak, prostě normální, prostě minihry. Nejlepší je si udělat úplně největší platformu, co to jde. Jo, to možná stihne ještě dohrát, ještě to vyhraje. Jo, teď se mám spadl. To by bylo nemilé. Aby bylo by to hned trapný. Když tak tady mám žebřík, jestli by se mi to podařilo, tak bych mohl dát žebřík. A jestli byste chtěla i videa ze single playeru, nebo s nějakýma modama, tak taky napište do komentáře. Doufám, že se vám video bude líbit.
A už je jen 23 sekund do konce, 20. To snad přežijem. Je to naše první video. Jo, je to naše první video, tak snad se vám bude líbit. Hele. To bude hustý. Čko. Výhra. Vyhrál jsem. Vyhrá. První výhra. Jupí. Další před námi. Já jsem debil. To jste neviděli. Chybama se člověk učí, přesně. A kdo by nedělal chyby? Tyjo, Ender Crystal, ten je hodně nebezpečný. Ty borec jede bomby. A jedu za ním. Kytičku tady máš, hop. Polož to mango. Ty máš diamond, já tě uplatím. Ty máš, hop, i to, nešiko. Voda, kamo, bodec je legendárka. Já jsem Ty vole, tady někdo zatroubil pořád. Jo, kill. Teda, si myslím. A možná shodím i vajcem. Yes, kill. Kámo, tak to je levej. Já ho shodím i vajcem. Kámo, tak to ještě snad nikdo neviděl. Tak ten dostal takovou bídu. Snad ale na mě nebude. Slow falling, to je hodně dobrý. Potřebovalo by to nějaké bloky. Tady je. Týmeři. Nestřílej pomalu. Co to bylo? Zhebni. Dostal jsem tyčku. Jsou 3 hráči, mě zajímá, dej ten další, doufám, že nebude někde pode mnou. To se mi nelíbí. Kde bude je? Ovečka. Kam dělej, umři. Jej. Ne. Water bucket. No. Jde si nic houba. Nejde. Potřebuji jídlo. Já jsem blbý, chudák rybičko. Sorry, rybička. Cipni ale.
Tam je... Nevím, jak se teď jmenuje, ale to je ten s tou kuší. Je hodně nebezpečný, protože tady, když si uděláš chybu, tak je po tobě. O, TNT. To se mi páča. O, zombie. Oh, schov se. Jak kde je ten třetí, to mě zajímá. Tam je napsané, že jsou 3 hráči a vidím tady jen 2. Co? Počkej, já jsem blbej. Ondra Sitek. Co jsi zabil o vlastního golema? Já jsem si zabil o vlastního golema. Ne, 2 sekundy do konce. Já jsem umřel 2 sekundy do konce. Ne, to naštve. Až mi tak dobrý věci. No, skvělý, fakt, výborný. Jo, to je nejlepší věc, kterou tady můžeš dostat. No, ještě lepší je dostat water bucket, ale nebudu komentovat. Netherite ingot, emerald, ještě diamant by to chtělo, lano, to je skvělé. Oh, elytra! Kámo, tak to mám vyhrané. Ještě hlavici. Ještě by to chtělo ten Wincharge. Nebo prostě tu tyčku. Nevím, jak se teď odborně jmenuje. A tak to bych měl, to bych zabil všechny. A tam je někdo dole, to se mi nelíbí. O, Shulker! Jo, pojď, Shulker! Shulker je nejlepší. Heky, zavolejte ho. Pojď. O, kam ten to savenul. Go. Very good vetr. Jojda, velký tlustý prase. Mesegra, útočí. Uhníš. Spadni. Padavka. Buildeme to úplně skvělý. Nejlepší je být blok nad build limitem, protože když tam někdo bude chtít skočit, tak to rychle zablokujete. Takhle už se nachytá hodně lidí. Týmeři! Podvádění. Zavoláme na ně policie. Come on, ne. Tak to asi nezvládnu. O, tam nejde položit blok. Fuj, hlína. Ne. Ne, nikdo pode mnou není. Dobrý. Komu? Já bych na něm měl asi skočit, že? To je nejlepší. Vexka. Zapomeň, borec, nubáku. Neflexy. Mám taky. Hop, kamo, tyčku nechceš?
Tak teď co uděláš, no? Ohoho. Kámo, to nečekal. Budem zvládnout, pohodička. Rum a vodička. Co to házíš odpadky? Neslušný. Určitě to taky nedělám. Květináč. Sušenku. Šalker? Yes? Toho chci. Aha, no tak už si už. Možná to zase vyhraju. Jestli bude mít někdo mace, tak jsem asi prohrál. Nejsilnější zbraň skoro v Minecraftu. Ajajaj, dobrý. Já zkusím jenom lítat, to bude zajímavý. Já se jdu zastavět k němu. Pojď sem, šalkříku. Nechci... Jupi. Normálně 6 hráčů. To je největší rekord, který jsem kdy dal. 6 hráčů Ondro vyhrál. No. To vystřelí. Nejlepší. O, tahle mapa? No, tak ta je blbá. Sugar cane. Skvěle, dostal jsem hovno s medem. Další hovno s medem. Vincharge, kamo. Tečku jsem dostal. Tečku na konci věty. A jestli taky nerádi chodíte do školy, tak zanechte like a odběr. Jestli bychom by dali do nového roku 1000 odběratelů, nebo aspoň 100, oh my gosh, ojajaj, toho jsem si nevšiml. Tak bychom by udělali obrovskou prozkoumávačku, kde bychom by naštívili nejstarší barák tady ve městě. A za 1 milion odběratelů bychom by se vám možná odhalili. Záleží, co... Je to jenom na vás, jestli chcete. A jestli to zvládnete dát 1000 odběratelů. Chtěl bych pokořit Syria Curryho, mého nejoblíbenějšího youtubera. Jestli neznáte, je to nejlepší skoro hráč Minecraftu, aspoň podle mě. Jako i když je lepší Dream, ale... Nebourej mi tyčku. Tyjo, už jsme jen 4 hráči. Kamo, běž do čiči. Kamo, přestaň mě štvat. Zapomeň. Haha. Ne. Kamo, můžeš toho přestat. A já ti to taky budu dělat. Ne. Ha, to už neprokopeš, co? Hume, fuj. Hume je nejhorší youtuber. Co to bylo? What? Kdo mě zabil? Kamo, borec AFK, který tady byl, tak on vyhrál. Jak? Kamo, legendárka. Jo, kamo, tahle dobrá mapička. Tyjo, pode mnou je někde slime? Když se koukám, tak je přesně tady pod tím.
Takže tady když tak zachráním. O kámo, tak tam dolů naskákal borců, že podle mě to vyhraju. Doufám, že nikdo nebude mít šálkra, že jo? Zatím se mi poměrně daří. Doufám, že nebudou ničit zrovna ten pode mnou, ten slime. Což asi nejsou tak chytří, za co? Tam to někdo troubí na trumpetku. Jestli byste by chtěli. Mám? Jestli byste by chtěli, abych tam tady dal vindikátora a všechny zabil, tak dejte like. Tak díky, že jste ho dali, doufám, že jste ho dali. A jestli ne, no tak to jsme byli. Oh, ho, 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 ho. Co říkáte nějak na můj skin? Nejlepší skin na světě. Jestli s tím souhlasíte, tak dejte like. Já jsem dostal trávu. Tak co? Nepěstujte doma trávu, je to neslušný. Kamo, burkyně. Kamo, pomalu snakesy. Ty chceš, jo? Yes, kámo, tak já jsem měla asi to největší štěstí. Na co umřela? A kámo, on zabil zogliny. Yes, další výhra, třetí. Nepadajte dolů. Jo, kdo by asi padal dolů, že? Za chvíli. Mňau. Jak se teda znám. Jestli chcete, můžu si pozvat tady Trospyho, abychom by si dali 1v1 o 1000 korun. Tyjo, vypadá to docela teď zase nadějně. Minule jsem to nezakříkl. A chtěl by to nějaké bloky teda. Třeba z dřevo. Ne oktoleta. Já mám okurku. Mňam. Šušenka. Cookie. Trochu se je sekají. Uděláme Ender portal a porazíme Ender Draga. Jejda. Jejda, ne. Co to má za velkou šíšku, to je Albert Einstein. Drž, hop, ne. Dělej, těž. Varden. Tak ten dostane teď bídu. What? On je jak vysoko? Co? Tak se seká jak hovno. O, haha. Kill.
kill zadarmo. Come on. A už jsme 2. Čau. Prosím, win charge. Doufám, že to tak nezakřiknu, nespadnu dolů, jako to bývají vždycky. Mace. No tak to už jsme. To si myslím, že se dostanu nad ním, tak zemře. Co to píšeš? Fuj, zima. Ne. Šalk. No, dělej. No. Co to tu je za divný zvuk? Dělej. Sklo a běžím. Nejde to vytěžit? A no tak jsme přišli. O. Docela dobrý sníh. No. Už no. Ještě minuta do konce. Jo, takže tady. Úplně nevím, jestli bych tady měla házet Vardena. Tady jest. Kam Trident. Ne? Co děláš? Na posledních 9 sekund zase. Jo. To je taková smůla. Škoda. Tak to vidím asi na poslední hru. A když tak, jestli chcete, tak napište. Klidně zítra uděláme nové video. A i s jedním kamarádem, který umí hrozně dobře PvP. Mu říkám PvP mistr, protože on za jednu hru zabije tak 12 hráčů z 20 hráčů. A vyhraje to ještě. Což podle mě respekt. Jo, a možná budeme dělat i shorty. Hoši, tak co říkáte? Slime? Já možná tady udělám slime farmu. To chci. Tak udělám platformu a potom udělám možná slime blok. Skvělý, dostal jsem světlo. Vlna. Tu jsme 3 hráči. Kde je ten třetí? Já nevidím. Tam za ním. Oni jsou týmaři asi. Nechci nic podezírat špatně, ale myslím si, že jsou týmaři. Jak jsou vedle sebe? Shulker. What is that? Kam? No normálně teď mě ten totem úplně zachránil. Jej, a rychle se musíme vystavět. Hlavně neudělat nějakou blbost. No.
Jo, hlavně. Oni podle mě ani neví, že jsem přežil. Možná. Jo, oni to budou vědět. Jo, už se na mě koukal. Doufám, že na mě nepustí Anvilku. Emerald block. Jo, já jsem to posmolil. Mám docela hlad. Chtěl by to nějakou sušenku. Jablíčko třeba. A mě to nějak zvládnu ještě 2 minuty. Jupi, mám ender krystal, jsem nejlepší. Jo, masičko. Ondra Šitek. Blue app. Kamo, Ondras. Normálně já jsem umřel, že na mě spadl podle mě Minecraft. Tak to bude asi pro dnešní video vše.